Dobrý den, já nejdřív bych chtěla poděkovat, že jsem sem byla pozvána. Já jsem na to reagovala, takže já vlastně nejsem správná osoba tady být, protože můj výzkum je opravdu základní a ty poznatky, které my teď získáváme, budeme pravděpodobně schopni aplikovat možná za 5, možná za 10 let, možná taky nikdy. Nicméně jsem se rozhodla, že teda vám zkusím přiblížit, co dělám a vlastně, že tady existuje nový způsob léčby a doufám, že se mi to podaří vysvětlit tak, abyste to pochopili. Začnu centrálním dogmatem molekulární biologie. Všichni vlastně víte, že v našich buňkách, a nejenom našich, ale i bakteriálních buňkách, je DNA. Ta nese informaci o tom, jak vlastně vypadáme, jestli máme nějakou nemoc a tak dál. Ta informace se vlastně projeví potom nějakou funkcí. Ale co se musí nejdřív stát, co mám mačkat? Zelenou, výborně, děkuji. Co se nejdřív musí stát, tak ta DNA se musí přepsat do RNA a ta RNA pak následně se překládá do proteinu. To je ta funkce. Mě zajímá právě ta RNA, to je ta moje molekula pro život, ta, kterou miluju. A vlastně na to tenhle schématu se dá ukázat, jakým způsobem v tuto chvíli jakým způsobem léčíme různé nemoci. Protože v tuto chvíli klasická léčba směřuje právě na ty proteiny. Ať už je to chemoterapie u rakoviny, ať už je to léčba virů, ať už je to léčba bakterií a tak dál. Problém této léčby je ten, že vlastně má spoustu vedlejších účinků a ta léčiva nepůsobí jenom na ten jeden daný protein, ale působí na spoustu dalších. Ale existují další možnosti léčby a myslím, že to je léčba budoucnosti. Jedním z nich je teda editace genů. Ta je ale velmi, velmi diskutabilní a jsme na velmi tenkém ledě, protože bychom změnili vlastně genetickou informaci lidstva. A to je to, na co podle mě ještě nejsme připraveni a musí se to řešit eticky a vlastně se to ukázalo i v Číně při tom, když vlastně tam ten jeden vědec editoval geny nějakých novorozenat a vkládal jim tam geny pro to, aby nedostali HIV, jo. No ale ještě existuje teda další možnost a to je RNA terapie a ta už se v tuto chvíli dostává na trh. A protože už vlastně v roce 2018 a pak v roce 2019, čili loni, FDA schválila dvě nová léčiva na bázi RNA. Je to takzvaná siRNA, silencing, utlumující. To znamená, že ta RNA utlumí nějakou nežádoucí RNA jinou malou RNA. Tu malou RNA musíme nějakým způsobem do toho organismu dostat a tam právě se dostávají chemici. Za prvé buď ji musí zabalit, nebo ji musí nějakým způsobem chemicky modifikovat. Existuje ale ještě, vlastně tady tyhle léčby, které jsou teď schválené, jsou léčby nemocí, které jsou velmi řídké, nejsou příliš časté a vlastně na takové větší problémy, jako je třeba rakovina nebo různé vytvoření vakcín proti různým virovým onemocněním a tak dál, vypadá, že bude fungovat mRNA terapie, což znamená, že doručíme informaci ve formě RNA. Například si představte, že nějaký člověk má opět genetickou chorobou takovou, že nějaký jeho protein v těle nefunguje a co my uděláme, my mu tam doručíme tu správnou mRNA, která bude vytvářet ten správný protein. Vedlejší účinky tam vlastně nejsou. My neatakujeme žádný další protein. Můžeme taky vytvářet mRNA vakcíny, to se lidé teď snaží, nebo některé firmy snaží vytvořit mRNA vakcíny dokonce proti tumorům, proti nádorovým onemocněním. A to tak, že do nádoru dáme mRNA, která způsobí, vlastně vytvoří to, že ten organismus začne okamžitě proti tomu nádoru bojovat, rozpozná ho a tak dál. Vypadá to, že to bude velmi úspěšné, ale ještě je to daleko. No a tady právě přichází ti chemici, protože ta RNA, ona není nahá. Ona nemá jenom ty 4 písmena, ona má spoustu dalších takových ocásků, nebo respektive je oblečená. A velmi esenciální jsou právě RNA čepičky, které studuju já, jak je tady vidíte. Ty lidské byly objevené v roce 1975 a až do nedávna, až do roku 2015 se myslelo, že to jsou jediné čepičky, které ta RNA má. Mně už se v roce 2015 podařilo ukázat, že přímo u bakterií jsou nějaké jiné čepičky. Díky mojí metodě už víme, že jsou i v lidských buňkách, že mají
mají rostliny, že jsou u dalších bakterií a tak dál. A vlastně letos se mi podařilo s mým týmem objevit dalších 9 typů čepiček. My nevíme, co ty čepičky vůbec dělají, my nevíme, proč tam jsou. To je čepiček na trhu. Že jo, no. Na trhu RNA. Ale vlastně, když pochopíme, proč buňka jich používá tolik, tak vlastně můžeme zase přistoupit k nějakému novému typu léčby, k vývoji nových antibiotik a tak dál. Tak to je vlastně všechno z tohle mojí prezentací. Děkuji. Tak moc vám děkujeme. V oblasti mého výzkumu jsou mikro a nanočástice, které slouží k tomu, abychom dokázali molekulu, kterou považujeme za prospěšnou, například změnou RNA, ale samozřejmě řadu jiných, dostat v koncentraci a v časovém okénku, které dokážeme řídit na místo určení. Protože ne každou molekulu lze rozpustit ve vodném prostředí a vystavit jí té rozpuštěné molekule, celý organismus nebo celé to cílové prostředí, což může být pole v případě agrochemie nebo naše domácnost v případě spotřební chemie, ale jsou molekuly, které buď to nepřežijí to prostředí, kterým se musí dostat ke svému cíli a proto je potřeba je ochránit, to znamená nějakým způsobem enkapsulovat, uzavřít do nějakého nosiče, ten dostat na místo a tam tu látku vypustit, anebo ta molekula je příliš potentní, to znamená, že může ovlivnit nežádoucím způsobem nějaký biochemický proces jinde než v místě svého určení. Takzvaně po cestě. Takzvaně po cestě, ano. Takže my řešíme otázku, jak dostat molekulu na místo určení, buď to už tu hotovou molekulu, anebo jak ji na místě určení syntetizovat z nějakých prekurzorů, který tento problém nemají. Otázka, která mě v poslední době hodně trápí a která souvisí trošku s tím, jak propojit biznis a vědu, je to, jak se orientovat v takzvaném chemickém prostoru, v chemosféře. Rychlost, jakým lidstvo syntetizuje nové molekuly, neustále akceleruje. Za posledních 10 let bylo syntetizováno či izolováno z přírody větší počet nových entit než za celou předchozí historii chemie jako vědní disciplíny. Existuje organizace zvaná CAS, je to od Chemical Abstract Service, která každé nově syntetizované a popsané struktuře dá unikátní identifikátor, takzvané CAS číslo. A na webových stránkách té společnosti kdysi bylo takové počítadlo, kde každou vteřinu přibylo zhruba 3 nové molekuly, teď už tam to počítadlo ani není, protože rychlost, s jakou lidstvo generuje nové molekuly, je neskutečná. A já si kladu otázku, co s těmito všemi molekulami udělat, protože určitě se mezi nimi skrývá spousta balastu, taky se mezi nimi možná skrývá pár diamantů, o kterých nevíme. A nemáme v současné době systém, jak vlastně se v tom vyznat, orientovat a jak zajistit, aby ty molekuly, které mohou být něčemu prospěšné, a často ta prospěšnost je úplně jinde, než ten, kdo tu molekulu původně hledal či syntetizoval, zamýšlel, tak jak toto identifikovat a jak tu molekulu takzvaně naformulovat, to znamená učinit ji použitelnou, prospěšnou, přetvořit ji v produkt. Takže to je věc, kterou si myslím, že by bylo zajímavé napnout tímto směrem úsilí a souvisí to určitě i se způsobem, jak zpracováváme informaci, protože toto už není vlastně v kapacitě lidského mozku se v tomto chemickém prostoru orientovat a poznat tu správnou molekulu, tam musí nějakým způsobem zapracovat umělá inteligence. Takže to si myslím, že je oblast, která skýtá hodně potenciálu do budoucna. Děkujeme, Františku, díky moc. Tomáši, vy se zabýváte využitím právě nanomateriálu v praxi. Ukažte nám, jak na to jdete? Dobré dopoledne. Pokud se bavíme o vědě a její využití v praxi, tak existuje několik modelů. Je tady vědecká instituce nebo nějaké zařízení a nějaký biznis, který se snaží to využít. My se snažíme v jednom právním subjektu mít i tu vědu, i tu praxi, i ten biznis. A máme tam i vědce, máme tam biznismeny. Já jsem něco do 95. vědec, do 95. biznismen. Takže snažíme se prostě samofinancovat vlastní výzkum a mít výrobky, které jsou atraktivní pro zejména mezinárodní biznis. Sídlíme v Řeži. Řeš je nádherné místo, přijďte se tam někdy podívat. Máme tam výrobu, máme tam výzkum, dceřinku máme taky v Brně, Brno je taky hezký místo. A já říkám, ještě lepší, než v Řeži pracovat, je tam také bydlet. A když jdete do hospody večer, tak tam je taková, řekněme, osazenstvo běžné populace
A oni se nebaví o těch věcích, jako o bláznech, který jako přináší nějakou, řekněme, nulovou hodnotu a měli by radši jít makat. Jo. Oni to trošku znají, řekněme, ta vzdělanost v břeži je vyšší než v okolních vesnicích, ale pokud jdete do sousední vesnice, tak tam ten už názor panuje, co to je za blbce, co tam běhají v těch bílejch pláštích, stejně z toho nic není. A ono z toho většinou opravdu nic není. Ale pokud se podíváte na inovace, tak oni můžou být evoluční. Jo, to je taková ta drobná evoluce výrobku, já nevím, postupu, marketingu. Ale můžou být revoluční. A bez té základní vědy nejsme schopni přinášet ty revoluční inovace. Ty revoluční inovace posunují lidstvo, mají obrovský vliv na náš dnešní život. Jo. Vemte si jednu revoluční inovaci, což byla jako jaderný štěpení. Jo. Bez atomové bomby mírový soužití pravděpodobně by nefungovalo. Jo. Daleko lepší příklad je parta bláznů, kteří si hráli s dopovaným křemíkem, s jeho polovodními vlastnostmi. 20-30 let to bylo k ničemu. Dneska si bez elektroniky křemíkový vlastně neumíte představit svůj denní život. Jo. Takže ta revoluce je tam důležitá a to je to, čím my se zabýváme. My se zabýváme revolučními inovacemi. To znamená něčím, co zcela změní zejména výrobky. No, tak to je dobře, že jste v té řeži, protože kdybyste byli o vesnici vedle, tak se vám smějou, že jo? No, k nám teda dojíždějí i z vedlejší vesnic jo. A už se nám nesmějou. No tak dobře, tak to se zdá, dobře, že se to neří. Čím se zabýváme? Vemte si takový hypotetický příklad, kdy máte stroj, do kterého sypete atomy, jo? Vyberete si různý kýble atomů a ten stroj z nich umí poskládat hmotu podle zadané informace. Pokud takový stroj máte, tak můžete udělat jakýkoliv výrobek, ale pokud máte informaci, tak můžete, nebo množství informací, tak můžete vyrobit i živou bytost. Jo? No, existuje takový stroj? To mi neříkejte. Neexistuje. Já za prvý nemáte ty informace a za druhý nemáte tu techniku, jo? Jak to udělat. Mě tady trošku vodíte, vy jste takový jako kouzelník, já jsem za chvilku zvědavý, co vytáhnete z klobouku. Na té atomární úrovni to možný není. Jo? Ale pokud už si vezmete shluk molekul, což je, řekněme, velikost několika desítek nanometrů, tak můžete organizovat hmotu tak, aby z toho vypadl nějaký zajímavý výrobek. Jo? A ta organizace, k ní potřebujete tu technologii, tu máme, tu jsme vyvíjeli léta, a musíte mít informace. To znamená, musíte udělat predikci fungování nebo vlastností té hmoty, někde v počítači, musíte to zoptimalizovat a když máte model, jak poskládat tu hmotu, tak můžete vyrobit výrobek, který pro zákazníka, řekněme, atraktivní. Já tady mám pár příkladů, my dneska v podstatě formujeme hmotu na jejím povrchu, takže naším business cílem je vzít levný materiál, tisícinásobně zhodnotit jeho funkční vlastnosti a prodat je na trhu. A dělat to ve velkém. Takže vydělat. Takhle, vydělávat není určitě špatný. Ne, ježiš, samozřejmě ten zisk zpětně investujeme, nebo ten hospodářský výsledek z těch výrobků investujeme zase do vývoje. Jo? No a tak pojďme na ty příklady. Tak. Co děláme? My jsme schopni vypočítat a vyrobit transparentní povrch na nějakým, řekněme, plastovým materiálu, který má funkci optiky. Optika je vstřikovaná, broušená, já nevím jaká. A v zásadě my dodáváme našim zákazníkům možnost inovovat svítidla, přední, zadní světla automobilu. Vyvíjíme optiku pro ty autonomní vozidla, které tady byly zmíněny a tak dále. Co je strašně zajímavé, že my můžeme miniaturizovat, to znamená, ten zákazník, který si koupí naši optiku, tak je schopen miniaturizace a má daleko lepší designové možnosti. Takže je to celý takový obor, já ho tady nebudu dále rozpitvávat, ale důležitý je, že my můžeme vyrábět, na rozdíl od klasického formování plastu někde ve vstřikovacích lisech, rychlostí tisku novin. To znamená, vypočítáme kus nějakého povrchu, to trvá, já nevím, třeba půl roku, takže takovýhle čtvereční centimetr může stát miliony, a pak jsme schopni udělat desítky milionů kopií za den. Pak je to levný zboží. Další aplikací je ochrana proti padělání, protože umíme ty bezpečnostní optické produkty prodat, tak se snažíme teda zejména zaměřit na ochranu pasových stránek,
řidičáků a identifikačních dokladů. Tohle je taková naše inovovaná řada, kdy pasová stránka, řidičák i občanka v podstatě spolu i designově ladí. Je to takový národní koncept. Je to způsob, jak tu optiku prodat. A teda prodali jste to do Řecka? Do Řecka ne, tohle to je naše asistentka, která to jako dobře prodávala, zatím do Řecka se jí to nepovedlo. Jo? No dobře, dobře. Já jsem myslel, jestli tam nepraskli ten jejich rozpočet právě. Co je daleko zajímavější, je organizovat tu hmotu vevnitř. Jo? Který stát udělá ve velkém tuto technologii, ovládne některé oblasti aplikací, které já tady vzpomenu. V podstatě ten nápad není náš, ten vzešel někde z MIT a já jsem se toho chopil proto, protože v CERNu někde na přednášce byla nějaká dáma, která říkala, že to je úžasný směr a že nevěděl, jak to vyrábět. No a když někdo řekne z Ameriky, že neví, jak to vyrábět a my technologicky tomu máme blízko, tak jsme si udělali pár experimentů a zjistili jsme, že v podstatě to dodání množství energie, informací při vzniku toho nového objektu můžeme dělat holograficky. To znamená, uděláme hologram, který poté zhmotníme. To znamená, zhmotněním hologramu my jsme schopni vyrábět. A v tu chvíli, není to v Syrael tady, že jo? Tam tak daleko zatím nejsme, ale bylo by to zajímavé, že? No já bych se byl na to zvědavý samozřejmě, no. Takže teoreticky blikáním výkonného laseru do nějakého kýble s kapalinou můžete tahat výrobky jak králíky z klobouku. Jo. Co je daleko zajímavější, že nemusíte vyrábět jenom výrobky, které nemá smysl vyrábět. Třeba jako sklenička na drink vyrobená lisováním skla je velmi produktivně vyrobená. Ale ve chvíli, kdy jste schopen se podívat na vnitřní strukturu a holograficky generovat vnitřní strukturu toho materiálu na nějakým, řekněme, úrovni desítek nanometrů, tak z toho plynou úplně nedozírné důsledky. Já jich tady pár ukážu. Jo. To první jsou tkáňové náhrady. Jo. Pokud máte mikrotomograf, jste schopni naskenovat, jak vypadá lešení vašich jater, to je takový zajímavý téma. Do toho lešení nějaký ty doktoři dají buňky, vaše kmenové buňky, tak můžete dosáhnout toho, že oni se tam dobře množejí a velmi homogenně vyplnějí ten objem. Tady je taková ukázka, to dělali v Plzni na univerzitě, kdy dali buňky do našeho lešení, tohle je dvourozměrný a to funguje trojrozměrně. A v zásadě za chvíli uvidíte, že oni perfektně homogenně vyplnějí tu plochu. Jo? A to teda platí v tom objemu. Víte, že při transplantaci orgánů je obrovský problém imunita, jo? Nebo imunitní reakce. A ve chvíli, kdy ta buňka, kterou vsadíte do toho lešení, je vaše, to znamená, kdy se veme vaše kmenová buňka, nějakým způsobem se genově trošičku upraví ještě, tak, nebo voseká, tak vy dostanete orgán, pro který není jakoby imunitní reakce z vašeho těla. Vy nemusíte do smrti užívat nějaký imunosupresiva. Jo? Takže to je, řekněme, hudba relativně blízké budoucnosti, ale je tady celá řada dalších aplikací. Ve chvíli, kdy můžeme vyrobit takovýhle materiál, který má, řekněme, trubkový lešení, strukturu trubkového lešení a ta trubka má stěnu 20-30 nanometrů, tak běžné materiály začnou získat úplně jiné vlastnosti. Jo. Takže třeba věci, jako je sklo, v této, který je křehký, tak v těchto rozměrech je v podstatě totálně pružný. Jo. A celý ten materiál, který potom vypadá třeba jako kov, má vlastnosti kovu, pružnost, pevnost, tak neváží vůbec nic. No, to byste teda věděl odpověď na otázku, která mě trápí už dlouho, v čem udělali teda inženýři z MBR chybu? No, oni nešli za náma. Jo. No tak to je hotová odpověď. Tak, jdeme. MIT spočítalo, že takhle vyrobený automobil by vážil zhruba 500 gramů, co zrovna proto auto není jako moc dobrá zpráva, protože když foukne vítr, tak se neudrží na silnici. Ale třeba pro kosmický a letecký průmysl to má obrovské důsledky, protože když letí letadlo, tak většinu paliva spálí na přepravu toho paliva a pak ještě letadla. Jo? A to, že tam jsou nějaký pasažéři a zboží vevnitř, to je celkem zanedbatelný. Jo? Takže Boeing takhle vyrobený bude vážit 20 kilo.
Můžete ho uníst v podstatě v jedné ruce. A tam ta ekonomika už má obrovský, obrovský dopad. No hlavně ten software, aby teda... Míříte do USA? No tak mířím takzvaně spíš do Boeingu. Takže samozřejmě tam, jsou tam obrovsky zajímavé aplikace v dalších odvětvích strojírenství. Jo. Jsou tam aplikace v armádě, jo, protože nejenom to, že to je pružný, pevný, ale to je neprůstřelný, protože to velmi dobře absorbuje kinetickou energii. Jo. Tak ještě máte? Ještě mám. Ještě, tak pojďme na to rychle, protože rychle, přeci rychle. Jenom musíme to trošku vést v té debatě. Takže jenom další oblasti. Mikromechanika, to jsou stroje, které jsou úplně stejné jako makro, akorát jsou malinký a třeba vám frézujou v žilách cholesterol, nebo prostě jsou to malý roboty, které lítají v hejnech. Laponchip, to jsou zase struktury, které imitují a imitují chemickou továrnu, vyrábí chemické výrobky. Senzory, které detekují chemické látky, ať i plyny, nebo tohle třeba senzor na zkažené maso. Obrovsky důležitá oblast k použití této technologie je tištěná elektronika. To jsou čipy, které nemají křemík. Jo? V podstatě naše sesterská firma, která je v Cambridge, teď zahajuje výrobu levných RFID a NFC čipů, což je předpoklad něčemu, čemu se tady říká Internet of Things. Funkce stejná jako křemíkový čip, ale musí to být levný. Musí to být levný, aby každý kus v supermarketu ve skladovém hospodářství byl označen. Potom si to můžete dovolit, může, já nevím, zboží komunikovat s bílou technikou, zboží se zbožím, technika s mobilem, zboží s mobilem, tak dále. Je to hezký svět, který já nevím, teda já taky ne, no. Ale on přijde, jestli tady budeme nebo nebudeme. My teda jako. A tak radši až tady, další až tady aplikace, nebudem, aby přišel. Další aplikace, jako jsou elektrody pro baterie, palivové články, optické čipy a podobně. Dobrá, děkujeme moc. Tomáši, díky za tu prezentaci. Slyšeli jsme tady tři různé přístupy k životu a k vědě jako takové. Teď mi jde o to, z pohledu každého z vás, jakým způsobem pro vás prakticky jsou tyto tři přístupy, tak jako když si rozdělíme koláč na tři třetiny, jako byla československá vlajka na vojenských vozech dříve, či na letadlech, nebo na křídlech letadel, jakým způsobem vlastně je možné jí vlastně propojit. Vy jste říkala, že máte zatím pocit, že ten výzkum nevede k tomu reálnému, skutečnému, běžnému, každodennímu využití. Je to z důvodu, že jste ještě příliš brzo na to, abyste dosáhli toho výsledku, který se dá prodat, nebo si myslíte, že o to nebude zájem, protože to vypadalo revolučně? Já myslím, že jsme příliš na začátku, že jsme tady otevřeli úplně novou kapitolu, která vlastně předtím jako biologové si pořád mysleli, že tady je jenom jeden typ molekul a my ukazujeme, že ne a my to musíme pochopit. My vlastně vůbec nevíme, co to dělá. Až to pochopíme, tak v tu chvíli to můžeme ovládnout a to je prostě ještě daleko. To bude ještě trvat. Zároveň je otázka, jestli si dovedete představit, že už teď v tuto chvíli by nějaká část vašeho týmu mohla vlastně jít, řekněme, tou biznisovou cestou a už vlastně jako oblétávat svět, zatím tedy v těch těžkých nedokonalých letadlech a vlastně nějakým způsobem o tom zvěstovat, že se tady takováhle revoluce zdá se, že blíží. A tím pádem proto získat větší podporu, tím pádem třeba ten vývoj urychlit. Myslím si, že to je brzy, že to prostě nejde a že opravdu budeme potřebovat to pochopit a pak to bude možné. Já jsem nad tím hodně přemýšlela, než jsem dnes šla. Zda, jako je tam nějaká možnost, ale tam prostě nám ještě chybí čas, my potřebujeme ještě čas. Dobrá, děkuju Tomáši, teda, pardon, Františku. Vy jste říkal o tom, že řešíte právě také ty nanoroboty, ty drobné, řekněme, dopravce, které by mohly nějakým způsobem pomoct právě tomu, co je potřeba doručit třeba do toho těla tak, aby po cestě nevznikly nějaké nepřípadné nežádoucí účinky a tak dál. To skoro vypadá, že je jako předkrok toho, čím se zabývá
potom to máš, tou realizací těch věcí. Nakolik vlastně tohleto jako věc, jako nápad, už je dotaženo natolik, aby se to skutečně dalo vyrábět? Jakým způsobem vlastně tohleto probíhá teďka pro vás? Pro vás to končí tím, že to vymyslíte a zbytek už necháváte na někom jiném? Ono, ta idea určitou látku zapouzdřit, enkapsulovat a tu kapsli použít jako způsob, jak látku dostat na cílo, na místo určení, tak samozřejmě nachází cestu do uplatnění v různých, řekněme, jednodušších verzích. Takže my už máme příklady, kdy třeba studenti z mé skupiny pracují v komerčních subjektech, kde nějaké nápady, které vznikly na univerzitě, tak aplikují na situaci, kdy je látka nestabilní, například v kyselém prostředí žaludku, je potřeba ji ochránit a vypustit ji z nosiče až třeba ve střevě, kde je jiné pH, takže ta molekula má pak takzvanou vyšší biologickou dostupnost, větší podíl z toho, co pacient dostane, tak se dostane vlastně do těla, do systému. Jsou oblasti mimo medicínu, v agrochemii, ve spotřební chemii, v kosmetice, kde vlastně ta idea zapouzdření a cíleného vyloučení látek je možná i praktičtěji realizovatelná než té oblasti medicíny. Takže já bych řekl, že postupně po kručkách se dostáváme do situace, kde ty nápady a ty technologie, které jsme měli před, řekněme, 10-5 lety v laboratoři, tak se dostávají do praktického využití. A téměř vždy je to praktické využití o trochu jinde, než kde jsme si původně mysleli, když jsme na té technologii na začátku začali pracovat. Takže to si myslím, že je takové hodně... Máte jako... nějaký takovýhle příklad právě, kdy vás trošku zaskočilo, že původní nápad směřující nějakým směrem vám je určený, vlastně nakonec vás překvapil svým skutečným využitím? No, většinou my jako vědci samozřejmě snažíme se překonávat nějaké technologické výzvy, takže máme tendenci vymýšlet věci, které jsou sofistikované, složité, komplikované, protože to je to, čím si jako naše vědecké ego uspokojíme a co můžeme ukazovat na konferencích, podívejte, co jsme dokázali, ale samozřejmě to jsou často postupy, které v praxi se těžko uplatní, protože nejsou robustní, nebo jsou příliš drahé, nebo z jiných důvodů, takže z mého pohledu překvapení s většinou spočívá v tom, že nějakou věc, kterou já považuji za příliš triviální, ani bych se jí dál nezabýval, tak vlastně někdo řekne, ano, tohle je věc, která mě umožní dostat na trh produkt, který bych jinak na trh nedostal. Takže to je pro mě taková jako často překvapivá zpráva. Rozumím. Tomáši, vy jste zmínil tady v té vaší prezentaci, že jste vlastně také začali přímo ty věci vyvíjet sami. Na druhou stranu, je nějaká vaše strategie, která takhle vlastně má okruh pracovišť vědeckých, které sledujete, jestli se tam nevymyslí něco nového, co byste takzvaně přetáhl pod svá křídla do toho svého biznesu? Tak naším hlavním cílem je vyrobit výrobek, který jde prodat. Jo. Ten vývoj náš k tomu směřuje a určitě, co neděláme, je objevovat Ameriku. Jo, to znamená, to, co je objeveno, se snažíme využít a pokud existuje třeba v českém prostředí, které preferujeme, skupina lidí, která při tom vývoji umí, tak je jednoznačně oslovíme, zaplatíme, nehrajeme si na nějaký moc složitý granty, ale prostě tvrdá cash a dostaneme nějaký výsledek. Tvrdá cash, kolik to je třeba takhle? Miliony, no. Prosím? Miliony. My jsme v tom utopili asi 130 milionů teď. V čem? V tom vývoji. V těch skleniček. My jsme ty blázni, co investují do vědy a výzkumu. A tak ono se to zase vrací, ne? Tak v dlouhodobé perspektivě, protože jsme orientovaní na mezinárodní trh, tak to odbytiště je relativně velké. Musíte být nejlepší. Musíte být první v té kategorii. Jo. No tak já vám přeju samozřejmě, aby se vám to povedlo. V tuhle tu chvíli samozřejmě opět bych rád vyzval k tomu, abyste tam dali ten titulek v režii na dotazy, protože samozřejmě vy, kteří už jste zaregistrovaní, tak už to používáte, ale já bych vás vyzval případně k dalším dotazům. Tak, což se tady objevuje, tady vteřinku, už se v tom orientuju. Pro paní Hanu, jaké riziko vidíte ve využití RNA technologií proti lidem? Již dnes si lidé mohou po internetu koupit levné CRISPR-kity.
Jo, jsou to CRISPR kity. Ano, CRISPR-Cas kity. No, vy víte, já nevím, ale já čtu, tak se snažím. Jde vlastně o způsob nebo nástroj, jak manipulovat genetickou informaci. Já si myslím, že v tuto chvíli to jako v evropském systému a v americkém to problém není. Ten problém opravdu nastává v jiných zemích, které už jsou technologicky daleko, ale prostě třeba nějakým způsobem eticky to nemají ošetřené. A to už se vlastně stalo. Ale což je teda zmíněná Čína. To je ta zmíněná Čína a tam to dopadlo tak, že vlastně oni toho vědce opravdu odsoudili do vězení na několik let. Tuším, že dostal 7 let. Jo, což jako je vlastně signál i od té Číny, že to nebude tolerovat, že si uvědomují, že je to obrovské riziko. Nicméně vyvíjejí se nějaká léčiva na bázi CRISPR-Cas systému a ty by měly směřovat na vlastně zase ty řídké onemocnění, která sebou nesou různé mutace a tam by to třeba tomu jednomotlovému člověku mohlo pomoct, ale musí se vědět, že to jako neudělá nic jiného, že to bude cílené na to jedno místo a bude to efektivní. No. Děkuju. A pan Tethal, jak je vaše firma financována? Z vlastních zdrojů a nebo ze zdrojů společníků a využíváme samozřejmě inovační granty, protože my jsme jedna z mála firm, který jako neimitují ty inovace, my opravdu děláme inovace, takže pokud ty tituly jsou vypsány, tak se snažíme využít. Mám tady na vás další dotaz. Jak vytváříte nové biznesy, abyste z materiálů, které vyrábíte, získali co největší přidanou hodnotu a nebyli jen sofistikovaný subdodavatel? My se pohybujeme na specializovaných konferencích po celém světě. Jižní Amerika, Střední Amerika, bývalý Sovětský svaz, Afrika, Asie a dokonce i v Austrálii. Teda. Takže máme takovou partu lidí, která jezdí po těch konferencích. Tam musí představit ten výrobek, že jsme nejlepší, což teda ještě není cesta k penězům. Je to jenom takový jakoby úvod a pak ti zákazníci většinou jezdí k nám. Dobře, rozumím. A pak bych tady měl otázku pro vás společnou. Začneme třeba od Hanky. Jak řešit vůbec problém ve vztazích mezi ženami a muži? Já tam problém nevidím. Tak to je v pořádku, pošlete mikrofon. Františku. No, pokud se podíváme na třeba kariéry žen a mužů ve vědě, tak já pozoruji, že mezi populací studentů vlastně ta proporce u nás na Vysoké škole chemicko-technologické je zhruba 50-50, to zapálení, ta kvalita, nepozoruji opravdu, že by byly rozdíly. Ale v okamžiku, kdy se to vlastně přelomí od toho okamžiku, kdy dotyčný nebo dotyčná obhájí PhD a pak má následovat vlastně nějaký další fáze kariéry, tak tam už se začnou projevovat rozdíly. Já myslím, že je tam i velká škoda nevyužitého potenciálu žen vědkyň, které z různých důvodů osobních společenského očekávání, to, jak je ten systém nastaven, třeba i financování vědy, mluvili jsme tady o té soutěživosti a o tom, že prostě mezi muži možná je větší proporce těch dravců, tak to si myslím, že by bylo zajímavé se nad tím trošku zamyslet a udělat něco pro to, aby ten potenciál, který je v tom vzdělání a v tom základu, tak aby se posunul i dál. Ještě zpátky, ano. Tak mně přišla ta otázka, jako že mají ženy a muži mezi sebou problém. To si myslím, že nemají. Jako kde problém je, teda pokud se budeme bavit o vědě, je přesně ten, že ženy vlastně nemají tu vědeckou kariéru tak často jako muži. A ten důvod je jednoznačný, to je rodina. A to je to, že vlastně česká společnost vůbec nepodporuje pracující matky. A to je problém jak sociální, a vlastně i vztahový v rodinách, tak je to problém i toho státu, který proto prostě vůbec nic nedělá. A nebo i případně firem, které to některák jako nepodporují. Tomáš, jak to podporujete ve firmě? Já mám dvě životní zkušenosti. Ta první je, kdy máme ve vědeckém mužském týmu několik žen. Je to úžasný, prostě to sklidňuje. Ten testosteron tam tolik jako, řekněme, nebojuje. Toto formulou máme několik žen v mužském týmu. Ano, ano. To je, ale já říkám příklady z mého života. A pak jsme měli teda dceřinou firmu, kde bylo asi 80 žen pouze. A to jsme tam některý dny teda ani nejezdili. Jo. To bylo opravdu... Takže pardon, zpátky k té otázce. Ty problémy mezi muži a ženami tady jsou.
Když tam teda ani nepáchnete, takzvaně. Skupina žen. Dobře, ne, rozumím. Znáte ten vtip, na závěr vám řeknu. Co je skupina hvězd? Jsou hvězdí. Skupina kol? Jsou kolí. A skupina žen? Počkejte. Tak vtipem se loučíme, pokud tedy nepřišel ještě nějaký dotaz. Zdá se, že... Jo, mám tady dotaz, skutečně, ale opravdu je to dotaz, kterého jsem doufal, že se vyhneme. Máme se bát koronaviru? Tak já myslím, že to je jasná odpověď. Ještě je tady teda, pane Tomáši, na vás otázka jiná. V horizontu kolika let lze očekávat transplantace jater, které budou vytvořeny vaší metodou? Celý ten problém má dvě stránky. Jedna je technická a jedna je v podstatě legislativní a aplikační. Jo. To znamená, pokud je tam fokus, tak technicky to není zas tak vzdálená záležitost, ale sami víte, že v lékařství prostě ty postupy implementace jsou strašně zdlouhavý a je to asi správně, protože vemte si nějaké ty hormonální pilulky, jak tady deformovali novorozence, to určitě není nejlepší způsob. Tak já si myslím, že to bude dlouhý proces. Jo? Že, tak tedy odhad v letech? 20 let. 20 let? 15-20 let. No dobře, tak to je pro milovníky alkoholu samozřejmě zpráva, která je nepotěší. V tuto chvíli se zdá, že je tento druhý panel u svého konce. Pokud tady není tedy žádost na nějaký dotaz prostřednictvím mikrofonu, pravděpodobně nikoliv, tak bych vám všem velmi rád poděkoval a těším se po přestávce.